Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíků. Rodinku se nám posledně podařilo dát trochu dokupy, takže teď bych se ráda vrhla zase na nějakou tu akci. Především bych chtěla, aby se Catherine zlepšila v tom být veterinářkou. Taky by se mohla podívat znovu do mazlíčkovského města, tak uvidíme, jak nám to půjde a na co bude čas. Připomínám, abyste mi dali odběr a zaškrtli si upozorňování, abyste už o nic nepřišli. A když budete sledovat moje sociální sítě Facebook a Instagram, který mám v popisku videa, tak už nepřijdete zaručeně o nic. A taky bych vám chtěla poděkovat za všechny komentáře, tipy, triky, rady, nebo třeba jenom za zprávu o tom, že se vám tohle video líbilo. Jste úžasný, fakt vám za to moc děkuju, ale teď už jdeme na to. Oh, tady je to docela rozjetý, koukám, že tady někdo trpí asi hladem. Stefane, co s tebou? Ne, Stefan se má dobře, jenom blbne. Za to Catherine je nějaká hladová a něco tady vyrábí. Asi snad pro všechny vaříš, Catherine, je to tak? Podávat francouzský toast. To nezní jako jídlo pro všechny. Povídat se siminkou Elena. Elena je smutná ještě z událostí předešlých dní. No, to se nedá nic dělat, ale Eleno, víš, co pomáhá? Práce. Práce ti zvedne náladu. No jo, dej to tam trochu dokupy, holka. Vůbec byste tady jako mohla tak jako uklidit. Tak jako všeobecně je tady prostě bordel. Jo, je to spousta toastů. Dej mu co? Ne, Catherine, ne, to budeš zvracet. Catherine by měla už brzy vyrazit do nemocnice, ale my nechcem, aby vyrazila do nemocnice. Poslat samotnou, ale já jí to zruším. A zatím si vezmeme dovolenou. Ještě z toho vytřískáme takhle nějaký peníze. Tak, vzít si dovolenou. A pak, až rozjedeme tu veterinu trošku, tak bychom té práce asi nechali. Tak, Catherine si vzala dovolenou, užijte si volný den, děkujeme pěkně. Kdyby vás zajímalo, proč chodím ven nejčastěji s Catherine, tak je to proto, že Catherine už může na sluníčko. I přesto, že je upír. Jinak, Elena tady zůstane u dětí, po případě půjde do práce teda. No a Damon ten nemůže na sluníčko a tomu bychom to měli zařídit. Já se kouknu, jak je na tom. Nemáš tady už to proti sluníčku? Nemáš ještě? A já bych fakt moc chtěla, abys to měl. Rozpoznat osobnost, manipulace životní energií, zdrcující dřímota, otupené emoce. Buďte odolnější vůči změnám emocí. To si myslím, že se pro Damona vlastně docela hodí, protože Damon je takovej jako dost náladový. Tak tenká kůže určitě ne, jednu slabinu si musíme vybrat, jej. Nesmělý pijan, to určitě ne, to nechci u Damona. Nešikovný pijan, no to možná, to nevadí. Damon si při pití doplňuje žízeň pomaleji. Dobře, to beru, to nevadí. Super, Dejzinka si tady chodí už svobodně ven, to jsem ráda. Jo, se tady takhle hraje čičina psí jedna ušatá. To mě přestane bavit, jako. Má Daisy. No nic. Damone, smrdíš. To je můj vzkaz pro tebe. Co tady s tím záchodem je pořád? A ne, prostě rozbitej. Damone, pojď ho umejt a pak pojď vykoupat se. Jo, přesně tak, vykoupat se. Ještě rychle mrknu na děti a vyrazíme s Catherine ven. Stefan musí za hodinu do práce, tak já jenom mrknu ještě. Stefan je docela v pohodě, ten zrovna teď chrní. Tak ho necháme krnět, co by ne. Lucy, a konečně, ráda ji vidím takhle v zelených číslech, to je skvělý. Oproti tomu Lily má docela hladík. A asi ji dáme radši najíst, než půjdem ven. Kdo je na tom nejlíp? Právě Catherine. Takže Catherine, ujmeš se toho, dáš najít malý Lily. Vzít jídlo pro Lily. A co jí vem? Kuřecí nugety. Já nevím, to asi není úplně vhodné jídlo pro děti, ale já na ně mám chuť. Dobře. Co teda Damon, ten je OK. Tak. Ha, Lily červených, Lily červených, Lily je nachaná, proč? Požádat Simíka, Stefan, o nápoj. Počkej, co je tady? Kde jsou všichni? Kam se všichni podělili? Nechci tu být o samotě. A zuřivý hladík. Neboj se, na zuřivém hladíku se pracuje ta. Kde je ta teta? Catherine! Dát najíst ti trvá takhle dlouho? Jo, takhle, ty to pro ní vaříš? Hele, a proč nedáš tohle? Vzít porci pro Lily. OK, to je jedno, to je jedno. Poslat samotného Stefana do práce. Hlavně něco dej co nejdřív. Ať není zas nějaká nepříjemnost, to už by se mnou seklo. Pojď sem dát to dítě. Stefan vyráží do práce. A potom bys ty toustíky mohla uklidit. Tak co, Lily? Je to OK, budeš baštit? Prima. A vedle tebe mám čas, že s tebou bude povídat, takže poroste i pozornost, neroste, no to nevadí, tak si někým budeš pak moc hrát třeba. Nechali jsme s tebou vlastně doma tatínka Damona, ten si dneska taky vzal dovolenou, takže ten si s tebou může hrát, ale ty jsi naštvaná. Oh, bože, proč? Co jsi to dělala? Já si přijdu jak nějaký komentátor zrovna. Tady maminka ti zrovna vynadala, evidentně, nebo nevím, co se tady stalo, to byl poprvé.
mluvit. Dobře, holky, tak se o tom promluvte, hlavně ať je všechno v pořádku. Pane bože. OK, tak je to možná tím, že jsme ti dali něco, co pro tebe není úplně vhodný, tak možná, že ty kuřecí nugety nebyla dobrá volba. Tak přece jenom bychom mohli vzít tady tatínek, dej moc, tím má větší zkušenost. Jablečné pyré už se nám osvědčilo, u toho bychom nemuseli tolik řádit. Co? A tatínku, dej mu rovnou ten bordel tady, prosím, uklid. Tak, ham? Lepší? Dobrý? Hele, toto si děláš srandu? Tak teď zasloužíš vynadat. Učit omlouvat se, to nevím, jestli úplně to, co chci, počkej, ještě zkusím najít nějaký vynadat nebo něco. To je jako ostrý teda, že takový darebák. Dobrý, učit teda omlouvat se, nebo co? Mluvit? Já se pak nedivím, že mají hlad? No, ještě není úplně najedená, tak já to zkusím ještě jednou a teda vyrazíme s tou Catherine ven. Tak vzít jídlo pro Lily a tentokrát jí dáme zvířecí krekry. Neříkejte mi, že neuspějem se zvířátkama, ježiš Lily, co ti je, ty jsi dobře náladová, ty jo. Jsi hravá a přitom brečíš? OK. Žvatlat na Catherine, jo? Dobře, no, tak tak, co tady ta malá opička? Tady ta malá opička se chce koupat, využijeme teda taťku Damona, půjdeme se koupat s taťkou Damonem. A je to! Taky smutná, sakra. Chudinky panenky, zničený do... Kdy se to stalo, Damone? To byl ty, nebo? No já nevím, opravíš to každopádně. Já jsem si toho nevšimla vůbec. Tak to je úlet. Hele, pošta. Dorazila dnešní pošta. 3930 simoleonů máme zaplatit. Myslím si, že je na čase, aby jsme začali chodit pořádně do práce. Protože už se nám tady tenčí, co můžeme prodat. Já se teda ještě podívám, jestli můžeme něco prodat. Pejsek se nemá dobře, pejsek ještě honem za pejskem, nedej bože, aby nám vzali pejska, Catherine honem za pejskem. Co se děje? Pojď se ho zeptat, co se děje. Smradlavá plenka, tak to doufám, že se vyřeší taky brzo. Chce čurat, řekla bych, že chce čurat, chce vyvenčit, ježiši mazlíček, tak ho pust ven. Klikněte na ní a dejte jí povel vykonat potřebu, nebo jí vezměte na procházku, pokračujte v tom a brzy se to naučí dělat sama. Tak super, tak Daisyka se bude mít dobře. Elena i přesto, že je plná energie, tak ji pošlem spát, protože je unavená. Lily je druhá úroveň dovedností komunikace. A teď honem uteču s tou Catherine a Daisy, než se nám to tady zase celý zblázní. Ježíš Maria, tady hovínko. Dobře, tak jo, začíná náš výlet, pojď to uklidit ještě, Catherine. Jo, já chci vidět malou Daisy, jak si u ní ocas. Tak nic už. Tak super, tohle Catherine zvládla a jdem ven. Dosažena třetí úroveň dovednosti představivosti u Lucy. Super, teďka jsou všichni... Aha, ježišmarja, a tady máme naštvanou malou Lily, takže ještě honem dáme spinkat Lily. Lucy je v pohodě a jinak jsou všichni OK a Elena se o sebe když tak postará. Tak jo, honem Catherine, než to bude ještě horší. A jsme momentálně na naší nejoblíbenější lokaci, řekla bych, teda na veterině. Má hrozný hlad, je úplně šílená hlady, koukám. No jinak, pojď se převlíknout, prosím tě, jít do práce, no, vydělá se z 280 simoleonů, to je super. Dáme otevřít. Převléknou do veterinářské uniformy a je zase krásná. Tak já doufám, že to bude fungovat. Máme to tady teď konečně obráceně. Pojď to tady odníst, Catherine, prosím. A jsem zvědavá na dalšího pacienta. A ještě bych chtěla tady něco třeba si vyzkoušet, bys mohla, hele. Jo, hele, super, no. Konečně nám nalezou rovnou do ordinace. Tohle je vážně lepší. Dobrý den, madam. Tak jo, netrpělivě. Ne, normálně. Pojď úplně normálně. Pozdravit pacienta, ne? Proč netrpělivě? No tak asi jo, tak jo. Hele, holky, asi si nemůžete úplně povídat. Ha! Mazlíček Lord se poslední dobou cítí nějak nesvůj. Něco je asi špatně, můžete se na něj podívat. No jasně, my se hnedka mrkneme na mazlíčka. Pojď ho pohladit. Co to má, chudák? Tak jo, jdeme na to. Koukám, že jak slintaj zlato. Vyšetřit, tak jo, fuj, blinka. Poslechnout srdíčko. No jasně, neboj se, hned jí kousneme, jen co tady vyléčíme toho pejska. Oh, blinkání, vysoká teplota, tak co dál? Vyšetřit tlamu, to se hodí.
Je to ta nekontrolovatelné sedentární, je to bahenní tlama, tak s tím už jsme se setkali. Takže jdeme na léčbu a dáme mu pamlsek, esence, placebo. Dobrý. Jo. Jo, vylečili jsme pacienta. Perfektní. Tak, teď bych potřebovala, aby si zkásla tuhle tu paní. Super, krásně jsme jí zkásli a teď kdyby si mohla kousnout. Je, rozpoznat osobnost jsem nechtěla. Proměnit upíra, hej, my nemůžem vypít krev. Je společenská, geniální a aktivní, no tak to je skvělý, no. Proč netrpělivě, proč jsme hladoví, jo? Sakryš. Tak pojďme ještě tady na toho pacienta. Tak já mám takový tušení, že to je červený čumák zase. Yeah. Takhle jsem mazlíčka růz ještě neviděl, doufal jsem, že to přejde, ale jen se to zhoršuje. Zkus to jí uzdravit, prosím. No jasně, my ji uzdravíme, žádný strach, žádný obavy. Ale je vás tady čím dál víc, už máme dvě hvězdičky, to je fantastický. Ahoj, proč nás jdeš zdravit? Neměl by za náma jít tam ten pán? Já jsem vzala omylem tu batu. Tentokrát je to pejsek, zkusíme uklidnit pacienta, uklidnit mazlíčka. Je, yeah, ten je tak trochu ošklivej, nezdá se vám? Tak jo, míra stresu už je taková nějaká lepší, tak zkusíme vyšetřit, změřit teplotu. A, zářící čumák, ledová srst, jasně, co tam máme dál, vyšetřit oči. A, domů se vrátil Stefan, 351 simoleonů přines. Ježiši, Lily se má zase nějak špatně, má hlad, ok. Dobře, tak já takhle rychle zdrhnu domů a jdu se podívat, co se tam děje. Poučena z předchozích událostí. Tak co je s tebou, Lily, pro boha? Jako a oni tě neumějí nakrmit, nebo co je za problém, prosím vás, tady? Jako Damone, to vážně? Vzít jídlo pro Lily, jablečné pyré prostě. Pojď další, vzít i pití zkusíme pro Lily, dáme jí mlíčko. Jo, mezi tím jí tamhle dává něco Elena, ok. A je to nějaký problém teda? Nebo už jí, co? Jo, dobrý, konečně. Aha, a asi tady chce někdo dost vážně převalit, řekla bych, že jo? Tak jo. Péče u batolata, uspat, blabla, přebalit. Tak, tohle bude následovat, určitě jí přebal, prosím tě. A pak ji rovnou i vykoupej. A... Damone, tohle jsem ti fakt neřekla, jako. To je tak, když vaši simíci ale vůbec neposlouchají. Každopádně je na 11, takže to je dobrý. Takže ale Damone, jako stejně, jo. Já věřím, že se ti do toho nechce, ale já jsem ti jasně řekla, ať ji přebalíš. A aby si ji vykoupal, prosím. Halo, vykoupat. Démone, jako přestaň už blbnout. Já doufám, že už s ní fakt jdeš. Prostě jí seber a hoď jí do té vany. No, co tady dělá ten pas? Dobře, Eleno, pojď tady uklidit. Dát přednášku o hraní v odpadcích. Jo, to by možná byl dobrý nápad. A peče o mazlíčka. Určitě i toho čeká koupel. Dobře, co se tady děje? Jako nevím, proč by tady Stefan neměl bejt. Pojď jí vykoupat, pro boha. Jako ptáš si jí, jestli se chce koupat? O, ona fakt smrdí, fakt jí vykoupej. Oh, tak tohle byl mazec mazlíček, když jsi se naučila nehrát se v odpadcích a tady ten malý smraďoch už není smraďoch a má všechno v zelených číslech. To považuji za velký úspěch. Tady ten živočich spinká a má taky všechno v zelených číslech a tady ta malá zvířecí opička chce... Nevím, co chce. Kam jdeš? Dejzíku! Ježiš, tady jdeš spinka, to je miláček, ono takhle spinka. Vyfotíme jí spinkající. Jo, uděláme jí spinkající fotku, ale aha, ona nám odpadla. Elena. Stefan! Stefan je naživu, Stefan může fotit. Mazlíček na Instagram. To není asi ten úplně nejlepší úhel. Takže jí můžu vyfotit zase jenom zadek? To vážně?
Tak nic, no, tak to tady máme zrovna fakt špatný úhel. A osvojená dovednost fotografování pro Stefana. A mazlíček Daisy získal nových 109 fanoušků, takže fantazie, je to bude super. Koukám, že nám tady začíná hlad. A úplně jsem zapomněla na to, že jsem chtěla, aby Stefan už nepil krev z lidí. A teď mi to došlo. To mi došlo brzo, co? Já konečně mám Lily v zelenou, šťastnou, úžasnou, roztomilou, bezvadnou. Tak jo, pojď na nočník. Pomoc nočníkem od Damona. A hned, jak se vyčůrá, tak by mohla jít spinka. Kde je Damon? Damon, je to lenochu. Jo, jo? Je to jasný, jo? Je to OK. Dobře. Tak skvělý. A hned, jak se to povede, tak prosím tě tady spinkání. Malá Daisy se má dobře až na to, jestli jí chce podle mě čůrat, takže... Kdo je doma? Catherine už přišla taky domů, takže Catherine... osvojená dovednost nočník. Mazlíčkovi se čurat asi nechce, ale my se s Catherine můžeme vrátit teda do obchodu, když se to tady nehroutí. Jo, jenom koukám, že Catherine trochu smrdí, tak jí dáme rychle se vykoupat. Super. A zajímalo by mě, koho vypila, protože... Proto jí to asi trvalo tak dlouho domů, protože koukám, že ta žízeň už není v červených číslech. OK, každopádně jdem se vrátit na veterinu. Tak jo, vrátili jsme se s Catherine na veterinu a tentokrát nebudeme hnedka otvírat. Nejdřív to tady dáme trochu dokupy a já bych chtěla zkusit si tady prostě vyrobit nějaký věcičky, který můžem. Vyrobit, tak jo, operační pult ještě nemáme, ale máme vyšetřovací stůl, průmyslové relaxační sérum. Toto sérum, které můžete aplikovat u vyšetřovacího stolu, zbaví mazlíčka veškerého stresu. Aha, panosky, hoho, smradátor, bažina karamelka, tyčinka jako tekutý dusík, krmivo, ohnivá skořice, tak to chci zkusit. Tak, ukaž, Catherine. Oh. Dobře. Oh. Tak co už to bude? Oh. Horký. OK. Hotovo. Skvělý. Tak jo, tak pojď dělat laborantskou práci. Já nevím, jako k čemu je to dobrý. Je tady ta možnost, tak to pojďme zkusit. Už máš zase žízeň? Ježiši, zase ta Lily je v červených, jak je to možný, prostě to je hrozný. Další úroveň, Catherine získala 5. úroveň dovednosti veterinář. Semenka Catherine získala spoustu bodů výhod. Teď může konejšet mazlíčky u vyšetřovacího stolu a u pultu pro výrobu medicamentů vytvořit zdravý pamlsek. V neposlední řadě si také zpřístupnila nový roztomilý mazlíčkovský obtisk na stěnu. Wow, to je super. No tak já se jdu podívat na ten obtisk. Jej, to je skvělý. Kam ho dáme? Dáme ho sem zase, takhle. Jo, máme tady takovou sérku pěknou. Tak to je dobrý. Koukám, že už jsme vydělali i nějaký peníze, tak ty přihodíme potom do domácího rozpočtu. Asi než to tady zvelebíme, protože teď potřebujeme zaplatit účty. No super, a já jsem si říkala, vlastně mě tak napadlo, že Catherine by se mohla o té veterině možná jako něco dočíst. To je skvělý, takže tady na tom si vlastně Catherine zvyšuje svoji dovednost veterináře. Já si říkám, že by mohla být nějaká knížka, takže asi spíš. No a protože se nám doma asi zase děje nějaká neplecha, tak bych se tam s ní vrátila pro dnešek a kouknu se, jestli tam náhodou není nějaká knížka, na který by se mohla veterinu taky učit. OK, Catherine, tady toho pro dnešek nech. Pojdu. A než jsem se nadala, tak Lily už je v bílých číslech, nicméně se nemá bůví jak dobře. Akorát teď dělá potřebu do plínky a myslím si, že by si pak mohla hrát tady s panenkama. A že by si tatínek, ne, nebude to ničit, ale mohl by se přidat k hraní. A druhá rošťanda se má naprosto báječně. No my jsme totiž tý Lily, jako my. Já jsem jí vybrala takovou jako blbou povahu a je to s ní prostě těžký. Tak zaplať pámu, že teda Lucy je andílek. Catherine se teda vrátila už taky domů, kolik je hodin? Je skoro 6, ale myslím si, už bych někoho pozvala na takový to malý kousnutíčko. Zkusíme Antonína Slováčka. Antonín spí, tak to nic. No tak jo, tak... Catherine! No to jsi se zbláznila? Tak to okamžitě oprav, jako. Damon dosažena 4. úroveň dovednosti zpěv.
A tady malá je teď naštvaná, aha, protože má zuřivý hladík, no dobře, ale, o můj bože, jako fakt ještě tohle? Démone, prosím tě, už to snad umíš, vem tady jídlo a dej ho tý mrňavý opičce, dám jej zvířecí krekry, myslím si, že ty posledně klaply, holky, vy se nemáte rády, nebo co? Já si myslím, že v nějakém z dalších dílů už ty holky snad nechám vyrůst. Démone, dej najíst. Jo, výborný. A teď už i Lily bude mít dobrou náladu. OK. No tak jo, tak dnešek byl takový trochu ulítaný pro Catherine. Dost vážně bych uvažovala nad tím, jestli už holky nenecháme vyrůst. Tohle je otázka pro vás, napište mi to prosím do komentářů, protože by nám to dost usnadnilo život a mohli bychom se zase posunout kousek dál. Každopádně doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud jo, tak mi to dejte vědět lajkem nebo komentářem. A připomínám, hlavně mi dejte odběr a zaškrtněte si, abyste dostávali upozornění, protože takhle pak nepřijdete o žádný videa, a nebo mě i sledujte na sociálních sítích Instagramu a Facebooku a už nepřijdete fakt vůbec o nic. Každopádně děkuji za vaši pozornost a moc se na vás těším zase příště. Mějte se krásně, ahoj!